Bazíl Byl by tam Zinec vrelavočka, ty vole. No. Mám penízky. Víš, že nám zapli trackery, ale... A vy se vás sedíte pro podvozek, kole. Už jo. Tak ty jsi malinký teda.
Mám dvojitý lesk, ty na spanceřní desky a ze zaměřovačů, ty vole. Já si vzpomínám, který letadlo to dělalo, ty vole. Ještě jedno to dělalo. Ne tak brutálně jako ten Hornis. Ale něco spojeneckého to bylo. Ty vole, to nevidím proti té zemi. Vidím dota, ale nevidím, že by stříleli střelci ho tady, ty vole. Haha. Jedno téčko mám. Máme si to letadlo. A já jsem si... Jo. Otáčka. Já se musím vybrzdit, jo. Já se... Jo, tady už to vidím, Thunder. Thunder, bacha, ty vole, když to pustí. Myslím, že to je Thunder, no. Dvě tam jsou, letadla. Ty vole, po tobě dvě. A tak mám střelce nějaký, vole. No. Jaké vej s tím nahoru dolů, vole. Pokud to by mělo stačit. Už jsem zpomalil, už Maři. Tak jednou jsem zabil, kde je ten druhej? Ne, tady. Proti mě ještě něco letí. To mohlo být naše, ale nevím. Jo, za mnou je kurz. Já to vidím, já už jsem za ním. On dělá nějaký divný výkrut. To lavočka, on tě pustil. Prda, já jsem to prošvih. No, on jde po tý, on jde po tom druhým letadle, aha. Hezky. Tak to asi ještě vrací. No, tak. To já jsem myslel, že mi breakuje a on jenom šel po tom druhým letadle, jo. Stoupáš? Stoupám, tak no přece jenom bevko, viď? Výška je základ. Jasný, já se vracím na to, nemám to poškození nic. Jo, vidím právě velkou lese. Štuka útočí na tam drive Hellcata spíš, podle. Je Hellcat, ty vole. Kávenujka tady. No to fakt ty vole trefil, do prdele. No těch Hellcatů je tady víc, ty vole, ha. Ach, vidím dva tanky za sebou. Ty vole, tady Hellcat jde po silnici, no ty vole, toho by pomohlo. Ten na flanku je spawn, hajzo. Prvá, já se sektal. Radši pustím za mnou už ještě jeden druhý. Ne, jsi čistý. Poprvé, no, nic. A on něco, točí nad stromem, ne? No, něco dostal, ale já jsem teď se střílel době. Jo, a já ho vidím, tak já tam sedu. Ne, nechoď tam, už si, to je už u letiště, to by zůstal.